Zdravím vás, přátelé, a vítám vás u 43. dílu Hraček na hraní. Dneska se podíváme na další pedál z dílny Tomáše Jandáka alias Defects Pedals Overrated. Tohle je další pedál a v Reckách už třetí od Tomáše Jandáka, který má firmu Defects. No a tentokrát jde o jeho verzi ikonického distortionu z 80. let, který taky jinak známe pod názvem Red. Proto se jeho krabička jmenuje Overrated, tak Over, Red, Ed. A jde o jeho takovou vylepšenou verzi s několika rozšířeníma. Efekt Overrated je ručně pájený v České republice a nabízí takový ten klasický zvuk, který známe z nahrávek Kurta Cobaina, Jeffa Becka nebo Davida Gilmoura. Pedál má tři hlavní ovladací prvky a to je gain, respektive distortion, filter a level. A pak má ještě další dva přídavné switche. Ten první přidává spodní spektrum, slušťuje ten zvuk a hodí se třeba pro použití s baskytarou nebo s baritonovými kytarama nebo pro různý nižší ladění. A druhý přepínáč přepíná ořezový clipping mezi tradiční křemíkovou a MOSFET ořezovou sekcí, která přidává lehce vyšší středy. Efekt má samozřejmě true bypass přepínáč a nabíjí se centernegativním adaptérem. Můžete nabíjet od 9 do 18 V, vyšší napětí znamená vyšší headroom. Full band demo, to znamená to, jak ta krabička zní v mixu, jsme si poslechli už na začátku, ale teď si budeme poslechnout, jak zní sama o sobě a podíváme se, co se s ní všechno dá dělat. Tak a teď se budeme podívat na to, jak krabička hraje v těch různých nastaveních, v různých nastaveních potenciometrů a v různých nastaveních switchů. V tenhle ten moment ji mám nastavený na takovýto neutrální nastavení, to znamená potenciometry na 12 hodin a ty switche jsou na ten stock mod, to znamená je to ta tovární, je to ten původní tovární zvuk krabičky Red. Na aparátu mám takovýhle čistý sound. A když krabičku zapnu, tak to zní následovně. V tuhle chvíli, jak jsem říkal, je to na to neutrální nastavení a já začnu třeba kroutit potenciometrem gain, respektive distortion. Když ho dám úplně na minimum, tak ta kytara v podstatě přestane hrát. Jo, je to vlastně, ten gain funguje opravdu jako gain, to znamená, uberete úplně vlastně to zesílení toho zkresleného signálu. Pokud dám gain zhruba na těch 9 hodin, tak se dostaneme do domény takového jemného crunche.
Vidíte, že to už je celkem použitelný, krásný, takovej jemný crunch, který se může hodit na různý dobarvení, nebo pokud potřebujete opravdu velmi jemný zkreslení. Na tohle nastavení to není na žádný moc velký solování. Jo, vidíte, že ten tón moc jako nedrží a je to takový mrtvý v tomhle tom bodě. Nicméně, jakmile přidám potenciometr zhruba někde mezi 10. a 11. hodinu, tak už to začne být zajímavější. No a pokud potenciometr dám na půlku, tam se dostaneme do toho našeho výchozího nastavení, na který jsem hrál už na začátku. Tam už se soluje relativně slušně, i když pořád ten tón jako úplně nedrží, toho gainu není dost, ale na takový lehký bluesový solička si myslím, že to bude úplně bohatě stačit. No, když dám potenciometr za půlku, tak tam už se dostáváme do té domény více zkreslení a víc fazového zvuku. Vidíte, že tam už ten sustain je výraznější. Pokud vrátím potenciometr na půlku a začnu hejbat s potenciometrem level, nebo respektive volume, dám ho na minimum, tak samozřejmě logicky není slyšet nic. A pokud ho dáme třeba na 9 hodin, je tam cítit to zkreslení pedálu, ale samozřejmě tím, že zesilovač není dostatečně nakrmený, tak je to takový míň tučný, určitě. Ale ve chvíli, kdy samozřejmě přidáme, který už to připomíná ten opravdový kytarový zvuk, za tou půlkou opět, jde zhruba do 2., 3. hodiny. Tak vidíte, že tady už jsme poměrně na takovým zajímavým high gainu. Stáváme se do takového osmdesátkového, skoro metalového, hardrockového zkreslení typu, dejme tomu, Brown Soundu Eddieho Van Halena nebo třeba zvuku Georgia Lynche a podobně. Pokud tě přidám na 3 hodiny. Tak vidíte, že tam už trošičku se přidává toho fazování. Ale pořád to má krásný sound. No a když dám potenciometr volume naplno, vidíte, že
tady už se vlastně krabička dostává, míchá se trošičku vlastně overdrive s distortionem a fuzzem dohromady. Má to takový ten velmi specifický red sound. Když dám level zpátky na půlku do toho našeho výchozího nastavení a začnu si hrát s filtrem. Víte, že vlastně filtr filtruje. Filtruje vyšší frekvence, to znamená, pokud ho máte na minimum, tak těch frekvencí vysokých je tam nejvíc, nejsou v podstatě vůbec filtrovaný. A čím víc ho dáváte protisměr, nebo po směru hodinových ručiček, tak tím víc vlastně filtruje výšky a vyšší středy. Mně se na většinu scénářů, pokud jsem pracoval s takovou tou běžnou kytarou pro produkcí, ten filtr líbil lehce za půlkou, někde zhruba mezi 12. jednou hodinou. Jo, záleží na snímačích nebo na takovým environmentu, kterým jsem s pedálem používal. Používal jsem ho třeba na svoji hlavu RM100 s různýma modulama, od Marshalla až po Mesa Boogie, a se vším to fungovalo opravdu výborně, s ničím to nedělalo nějaký neplechy. A testoval jsem to i s pluginem a fungovalo to vlastně naprosto stejně a taky skvěle. Tak a budeme se podívat na to, co dělá vlastně ten první switch, který přidává to spodní spektrum. Slyšíte, že tenhle ten switch přidává to spodní spektrum. V tom případě, pokud se vám třeba ten zvuk líbí, ale potřebujete ho malinko otevřít na výškách, tak si pohnete filtrem. V takovou chvíli se z mýho pohledu opravdu z toho efektu stává spíš fuzz. Když jsem to zkoušel na basu, tak to byl takovej sound jako fuzzy bass, 70-kovej, poměrně příjemný sound. Druhý přepínač nám přepíná ořezový clipping. Že přepnutím se lehce přidají takový ty výšky a vyšší středy. Mně se ta krabička líbí nejvíc nastavení v tom stock módu, té tloušťky toho tónu, mosfetovým clippingu, filtr zhruba někde na té půlce, volume taky na půlce a zkreslení lehce za půlkou. Samozřejmě ten pedál má velkou spoustu dalších možností nastavení, je jich v podstatě nekonečno, protože každý otočení potenciometrem vám ten zvuk změní a můžete změnit aparát a bude to hrát zase trošičku jinak. Já jsem se pokoušel spíš ukázat vlastně ty základy, co ten pedál dělá, a to ostatní už je na vašem vkusu a na tom, jak si to nastavíte. Pokud máte rádi zvuk pedálu Red, tak si myslím, že tohle se vám bude moc líbit, protože ty modifikace, které tam Tomáš přidal, tak jsou skvělý a jsou vlastně strašně použitelný. Jak jsem říkal, pokud si přepnete ten stock fat do toho fat módu, tak vlastně se z toho stane i baskytarový efekt, nebo můžete efektovat baritonový kytary a dostanete další spoustu zajímavých
zajímavých barev. Takže je to na vás, zkoušejte si, kruťte si a najděte si ten svůj vlastní sound. Tak co, jak se vám Overrated líbil? Já musím říct, že mě se líbil jako hodně. Líbí se mi ta krabička moc. Super je vlastně i to rozšíření, který dává další tonální možnosti a hlavně se dá použít třeba i na basu. A jelikož já basu vlastně velmi často na ní hraju a nahrávám a hraju ve dvou kapelách i na basu, tak je to věc, která se mi moc líbí a dost často ji teďka využívám. Takže určitě mrkněte na stránky Tomáše Jandáka alias Defects Pedals, odkazy všechny máte tady dole pod videem a určitě se na to mrkněte, protože Tomáš dělá fantastické věci, hrajou výborně a určitě je dobrý podpořit českýho výrobce a koupit si od něj krabičky. Tomáš mimochodem dělá třeba i dneska už velmi respektovaný jeho takovej take na klon, který se jmenuje Arrow. A tohleto je kvalitativně, si myslím, na naprosto stejný úrovni. Jak jsem říkal, to rozšíření tomu dává ještě další množnosti, které se vám můžou hodit a já jsem z toho v podstatě byl schopný dostat od lehkého crunche přes metalový zvuk až po takový ten tlustý fuzzy sound, kterým třeba se dají dělat takový pěkný disonantní sóla. Takže určitě doporučuji Defects Pedals, Tomáš Jandák, v popisku videa odkaz na jeho stránky. Běžte tam. No a to je pro dnešek všechno. Pokud se vám líbí to, co tady dělám, dejte prosím odebírat můj YouTube kanál. Tady dole pode mnou je tlačítko subscribe, odebírat. Když si kliknete na ten zvoneček, ten vám bude posílat upozornění, že je něco venku. Mrkněte samozřejmě i na všechny moje ostatní sociální profily. Jsem na Facebooku, na Instagramu, mám dokonce svůj Linktree, takže když si půjdete na tu adresu, kterou vidíte tady vedle mě, tak tam máte rozcestník na všechny ty moje možné profily a různý prostě věci, které dělám a jsou dostupné na internetu. No a teď už je to pro dnešek úplně všechno. Děkuji za pozornost a krabičkám zdar.